Tady je Rační Ševa, se zdravím u oltáře. Teď Jelenku přemýšlel, co jdu vlastně točit. A přitom jsem si to tady celou dobu nastavoval a říkám, musí být aspoň ten oltář trochu vidět, že? No, mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole a z nich budu vykládat. Tak já si tady budu chvilinku míchat. A podíváme se na to, co potřebujeme pochopit duchovně, aby jsme se trošičku zase zaléčili nebo vnitřně nějakým způsobem porovnali. Tak, jak nahoře, tak dole pro mé odběratele. Jinak samozřejmě zdravím všechny nové odběratele, stávající odběratele, zdravím všechny mé patrony. No a mrkneme na to. Ještě mám míchat, tak ještě budu míchat. Jo. Úleva. Protože tady vypadla karta Ano životu. Já ji tak nějak trošičku nakloním, abyste ji lépe viděli. Ano životu. Řekněme, to není tak úplně špatný. Ale mně chodí, že to Ano životu je někdy těžké realizovat nebo praktikovat v tom každodenním životě. Protože jako princip nahoře máme přitakání životu. Princip dole máme lásku ke všem. A syntézou je duchovní láska. No a teď z toho vzniká ono Ano životu. Já už slyším některý lidi, jak říkají, no jo. Milovat všechny, to je nějaký sluníčkářství a podobně. Já si nemyslím, že by to muselo být v tomhle tom duchu. A jenom mám dojem, že ta láska ke všem jako kdyby neměla být vyčleněna z toho života normálního člověka. Že jakmile řešíme něco za stát, jakmile se vyhraňujeme, protože necítíme, že nás ochraňuje stát, tak mám dojem, že ten stát nedělá svoji práci a my tam přebíráme pak nějakou odpovědnost. Jo, že vlastně se víc vymezujeme, než by bylo nutné. Že vlastně to by za mě měl pořešit teď někdo jiný. A nevím, proč mi to takhle tahne jakoby směrem k té politice. Možná proto, že ten veřejný život, ten politický život utváří často naše nálady. Takže ta láska ke všem tady je ve smyslu, já bych měl mít otevřené srdce a v momentě, kdy ho nemám otevřené, tak nemůžu ani správně jako stanovit nějaké hranice. Že potom ty hranice nebudu stanovovat z lásky k sobě nebo z lásky k těm druhým, ale budu je stanovovat na základě nějakého pravidla, které nemusí být výhodné ani pro mě, ale konec konců ani pro ty druhé. Že když tam bude zapojené to srdce, tak to dopadne jinak. Že tam vznikne větší nadhled. Možná to je ta duchovní láska v tomhle slova smyslu. A přitakání životu je, že vlastně já přitakám změnám ve svém životě. Přitakám tomu, že život, můj život, prochází neustálou proměnou a většina mého utrpení bude založena na tom, nakolik nepropouštím ten svůj starý život do minulosti, ale nakolik na něm lpím. A vlastně to je popření toho přitakání životu. Já se vlastně přizpůsobuji novým podmínkám a novému nastavení planety, mi chodí říct. Planety. Ano, životu je, že se vlastně synchronizuju s pohyby planety. Synchronizuju se s přeměnami planety. Nelpím rigidně na starých časech, na starých obyčejích, mi chodí říct. Ano, životu. Já tam vnímám teď hodně ten stromeček vyrůstajícího z toho srdce, který nevnímám teď jako stromeček, ale spíš jako takový vodotrysk. Abychom nebyli ochotni akceptovat ve světě jenom to, co je krásné, co může symbolovat ten vodotrysk, ale i to, co
je kolem něho, co ho obklopuje. Že si dokážu představit, že lidé dnes cestují za vodotrysky, a aby obdivovali něco, co člověk vytvořil, ale vytrhnout to hned z kontextu. A ten kontext tam potom zůstane jenom ploše a to taky není to ano životu. Že vlastně bych měl vzít ten vodotrysk v kontextu toho místa, té kultury. A to dělá ten vodotrysk tím vodotryskem. Jo, vemte si, že kdyby někdo přijel do Prahy a šel se podívat na Křižíkovu fontánu, nevím, jestli ještě funguje vůbec, asi funguje, že jo, asi funguje. Já jsem tam dlouho nebyl. A doufám, že funguje. Tak vemte si Křižíkovou fontánu, kdyby člověk šel jenom obdivovat tu Křižíkovou fontánu a pak ostatní šmahem jako zavrhnul, tak o čem by byla ta láska ke všem? O čem by byla, o čem by bylo to ano životu? Ne, to by bylo ano nějakému uspokojení smyslu, to, že vidím hezkou fontánu. Ale ano, životu vyžaduje trošičku od člověka víc než sobecký jako pojetí světa. Proto ta duchovní láska, proto tam musí být něco jako milost. Potřebujeme být vyladěni na milost. Že dokážeme dělat něco z milosti. A to ne, že jsme v nějakém povýšení, tak to není myšleno. Ale že děláme něco čistě proto, že nám to přináší hluboké uspokojení, že třeba pomáháme tam, kde nečekáme něco zpátky, ku příkladu. Nebo milujeme proto, že nečekáme, že něco přijde zpátky. Je to víc duchovní, je to víc odosobněný, je to víc o podstatě té lásky, mi chodí říct. Mi tady chodí furt něco říct. Sám se tomu divím. Takže ano, životu je o něco víc být v milosti. Z milosti pečuji o staré. Z milosti pečuji o nemocné. Z milosti poznávám druhé. Z milosti se otevírám soucitu. Z milosti vstupuji do cizích krajin. Z milosti přistupuji k druhým lidem v milosti. Z milosti v milosti. Něco se pak změní. Nastaví se jinak ty hranice. Ano, můžete být obezřetní. Ano, můžete být vnímaví, ale nebudou tam potom předsudky a nebude tam moc strachu. Může tam být strach, ale nebude ho tam zřejmě moc. Bude vyvážený tou milostí. Tak si zkuste tenhle ten týden na zkoušku pobývat v té milosti. Berte to jako takovou sedmidenní výzvu. Každý den ráno vstoupím do milosti a volím tento přístup k věcem, k situacím, které mě přirozeně potkávají. Nevyhledávejte nic extrémního, nevyhledávejte nic, co by vám do toho života nevstoupilo samo o sobě, ale zkuste to vzít jako sedmidenní výzvu pro sebe, jak dát jinak ano životu, než dáváte obvykle. Takže zkuste ráno, když se probudíte, vstoupit do té milosti a pak v ní pobývat tak dlouho, dokud neucítíte, že vás celé prostoupila ta milost. Možná se vypláčete, možná se usmějete, možná se naštvete a teprve pak do toho vklouznete a teprve pak vkročte do toho dne. A když ucítíte třeba v poledne, že vám ta energie poklesla, tak se na ní znovu nalaďte. A večer se ohlédněte zpátky v té samé energii. A řekněte si, v čem byl ten den milostivý. A zjistíte, že to bylo právě vaše rozhodnutí tu milost prožívat.
Tak jsem zvědavý, co mi pak napíšete za týden do komentářů. No a my se uvidíme příště, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.